Naposledy v domácím prostředí mohli fanoušci českotřebovského hokeje vidět v přípravě hráče Kohoutů. Ti se v rámci turnaje Metuje Cup utkali s týmem HC Jaroměř. Svěřenci trenéra Jindřicha ladili formu ve čtvrtém testovacím utkání. Po dvou třetinách vzájemného zápasu vedli Kohouti v bílém 1-0. Úvodu závěrečné části utkání však měla více ze hry Jaroměř v modrém. Několik šancí soupeři svými chybami v rozehrávce vytvořili domácí hráči. Samozřejmě to vyplývalo ze způsobu hry soupeře, který nás napadal hru hráčích a naši obránci s tím měli problémy. Samozřejmě podpora útočníků tam taky nebyla moc velká. Slabší chvilka českotřebovského týmu vyvrcholila sérií vyloučení. Hosté přesilovku 5-3 využili brankou Tomáše Bujňáka, jemuž asistovali hlavnička s Myšincem. Vyrovnaný stav však neplatil ani dvě minuty. Vedení Kohoutům po asistenci Křečana a Jindřicha vrátil Jaroslav Moučka. Když dostaneme ten gól a hnedka zase dáme, odskočíme tomu soupeři, tak nám to samozřejmě pomůže. Rádi bychom byli, aby jsme ty góly nedostávali, ale samozřejmě, když pak hnedka nějaký gól dáme, tak je to dobrý. No. Stejný scénář viděli diváci i v dalším průběhu duelu. Hosty dostal do hry gól Dominika Kačerovského, jenž zužitkoval asistence Bujňáka s Vejmanem. Definitivní podobu dal výsledku Petr Vlček, kterého do šance vyslal Jaroslav Moučka. Ten tým si myslím, že je tady asi v tuhle chvíli nejlepší, co jsme tady měli za těch 5 let. Troufnu si tvrdit, že přišli hráči, kteří nám pomůžou. Samozřejmě si to musí nějakým způsobem sednout i v té kabině. Příprava vrcholí a nová sezóna už klepe na dveře. Kohouti, kteří Jaroměř porazili výsledkem 3-2, budou obhajovat stříbro. Se nechceme zbavit nálepka favorita, ale cesta je dlouhá hrozně a základní část je jedna soutěž a potom je ta play-off, to je druhá soutěž, na kterou se musíme připravit. První mistrovské utkání se hraje Česká Třebová doma 1. října proti Poličce.